Zdravím všechny naše diváky našeho pořadu v roce 2025. Dnešním dílem začíná naše druhá sezóna našeho pořadu a v dnešním díle navštívíme Josefovské údolí a navštívíme také i jednu rozhlednu. Tak vítejte. A čeká nás toho opravdu hodně. Náš výchozí bod našeho výletu je město Adamov. Projdeme celým Josefovským údolím, které je součástí Křtinského údolí. Navštívíme několik skalních a krasových útvarů a výlet zakončíme výstupem na Alexandrovu rozhlednu. Půjdeme po turistickém okruhu Býčí skála, takže nás čeká přes 10 km chůze. Tak rychle, ať to všechno stihneme. Jinak jsme v chráněné krajinné oblasti Moravský kras a to v nejzápadnější části. Celé údolí po několik let modelovala voda Křtinského potoka, který protéká celým údolím a v Adamově se vlévá do řeky Svitavy. Zajímavé je i to, že údolí Křtinského potoka je nejhlubší údolí v celém Moravském krasu. Tak a naší první zastávkou je Františtina huť, nebo se jí taky říká Stará huť. Tak se pojďme podívat. Údolí je známé svou bohatou historií těžby a zpracování železné rudy, a to už od 8. století. Tu v té době až zhruba do 12. století zpracovávali železářské hutě zpracovávající místní ložiska limonitických rud. Až na přelomu 15. a 16. století byl postaven nedaleký železářský hamr a v roce 1746 byla založena právě huť s vysokou pecí Františka. Palivem bylo dřevěné uhlí, které se získávalo pálením dřeva v milířích. Provoz hutě byl ukončen v roce 1877. Dominantou hutí je zachovalý skelet vysoké dřevouhelné pece o výšce 10 metrů a základnou o rozměrech 12x12 metrů. Součástí areálu je i vnitřní expozice Muzea železářství, které je ve správě Technického muzea v Brně a je otevřené od dubna do října. Venkovní areál je celoročně volně přístupný. Celý areál spolu s hutním hostincem Švýcárno a přilehlým vybavením byl v roce 1971 vyhlášen první technickou rezervací v tehdejším Československu. Kdyby vás po cestě přepadl hlad nebo žízeň, tak nezoufejte, je tady samoobslužný lesní bar, tak se půjdeme podívat. A kousek od lesního baru se nachází ještě sklep u Modré paní. Sklípek pravděpodobně patřil ke švýcárně a je zhruba 160 až 200 let starý. Další zastávkou je jeskyně Jáchymka. Někdy označována jako Evina jeskyně, tu vytvořili vody Křtinského potoka. Lidé jeskyni využívali už od pravěku a své jméno získala od poustevníka Joachima, který v ní žil v 19. století. Jeskyně je i nalezištěm velkého množství kostí fosilních savců. Nejznámějším objevem byly kosti dhoula, které jsou uloženy v Moravském muzeu v Brně. Zajímavostí je i to, že z jeskyně se v minulosti těžil netopýří trus, který byl používán jako hnojivo. Pod tímto skalním masivem je vývěr Jedovnického potoka, ale my už se blížíme k Býčí skále. Jde o jeskyni, která spolu s Barovou neboli Sobolovou jeskyní a Rudickým propadáním tvoří po amatérské jeskyně druhý nejdelší jeskyní systém v České republice o celkové délce přesahující 18 km. První zmínka o jeskyni pochází z roku 1663, kdy o ní píše řeholník zábrdovického kláštera M.A. Vixel. Od roku 1867 prováděl v jeskyni vykopávky Jindřich Vankl, který zde objevil sídliště z doby paleolitu. Mezi nejvýznamnější objevy patří soška bronzového býčka, kterou objevili bratranci Felklovi o 2 roky později. Nebyl to ale jediný nález.
V dalších letech pak učinil doktor Vankl nález hallšttatského pohřbu, a to na dně předsíně. Bylo to v roce 1872. Nalezeno bylo více než 40 koster a množství předmětů ze starší doby železné. Jednalo se o ostatky převážně mladých žen s uťatou hlavou či údy. Historikové a archeologové se dodnes přou, jestli šlo o rituální vraždy nebo těla nalezených patřila do výpravy kupecké karavany. Podle průzkumu z roku 2020 pravděpodobně šlo o dlouhodobě fungující pohřebiště hallštatských elit z let 575 až 450 před naším letopočtem. Ke konci druhé světové války začali nacisté ve vstupních prostorách jeskyně budovat podzemní továrnu. Tu sice nestihli dokončit, stavebními pracemi ale došlo k nevratnému poškození. Tak, Býčí skálu jsme viděli a jdeme dál. Tak, my projdeme další jeskyní, která se jmenuje Kostelík. Lidé jeskyni využívali už od pravěku, své jméno získala podle tvaru jejich chodeb. Na přelomu 18. a 19. století byla jeskyně uměle upravena v rámci vytváření vranovsko-křtinského areálu. Jeskyní chodba má zhruba o výšku 8 metrů a díky oknu dovnitř proniká denní světlo. Jinak vytvoření této jeskyně má opět na svědomí voda ze Křtinského potoka. Jinak v jeskyni se natáčela pohádka 7 krkavců. Před námi je velká vápencová skála, která se jmenuje Zub času. Tak, skalní útvar Zub času máme za sebou a jdeme dál. Po cestě od silnice můžeme vidět jeskyni Otevřená skála. Z této jeskyně totiž vyvěrá Křtinský potok a po povrchu pokračuje Křtinským a Josefovským údolím. Pro padání Křtinského potoka se nachází kousek od jeskyně Výpustek. Tady na vrchu nad námi je zřícenina hradu Hrádek u Babic. Zřícenina je ale nepřístupná, ale nebojte se, uvidíme další zajímavosti. Tak pokračujeme dál. Tak, tady máme další zastávku a ta se jmenuje Malá Macocha, tak se jdeme podívat. Ale s populární propastí Macochou to nemá nic společného. Jde o bývalý opuštěný důl na železnou rudu z přelomu 18. a 19. století. Několik úzkých uměle vyhloubených propastí v krasových dutinách dosahovalo před zasypáním hlušinou až do hloubky 42 metrů a průměr závrtu byl 100 metrů. Po zasypání zůstala skupina 3 menších paleokrasových závrtů o hloubce 8 a průměru 40 metrů. Tak a naší poslední zastávkou je Alexandrova rozhledna. Své jméno získala po předsedovi brněnské sekce rakouského turistického klubu Alexandru Suchánkovi, který se stal velkým propagátorem výstavby Alexandrovy rozhledny. Autorem projektu rozhledny byl architekt Oskar Mraček. Za druhé světové války byla věž pobořena. V 70. letech minulého století došlo k její celkové opravě a na střeše rozhledny byl instalován televizní převaděč pro Adamov. V letech 2008 až 2009 byla rozhledna zrekonstruována a zvýšena o 8 metrů kvůli povyrostlé vegetaci. Ke znovu otevření rozhledny došlo 16. května 2009. Kromě samotného Adamova je vidět velká část Brna a Pálavské vrchy. Za extrémně dobré viditelnosti, která nastává jen několikrát ročně, je možné vidět i vrcholky Alp. Rozhledna se stala novou dominantou města Adamova a je velkým turistickým lákadlem. V roce 2014 bylo na Alexandrovu rozhlednu nainstalováno noční nasvětlení, které je vzhledem k omezení daným správou chráněné krajinné oblasti možné provozovat jen při platnosti zimního času. A to je z dnešního výletu vše. Děkujeme za like, pokud se vám díl líbil a nezapomeňte, příští týden další výlet. Nashledanou.